Tento pořad vznikl ve spolupráci se serverem Doupě.cz. Vítám vás u týdenního přehledu z herního světa. Za uplynulý týden se toho opravdu hodně stalo a proto si ve dnešním videu uděláme stručný přehled těch největších událostí herního světa ze 3. týdne 2017. Tomuto týdnu dominovaly hlavně hororové hry a mezi nimi výrazně vyčuhovala docela očekávaná hra Call of Cthulhu Deeps of Madness. Tato hra bude vlastně nepřímým pokračováním předchozího titulu, který se dočkal velmi kladných recenzí, a to i v mé recenzi z roku 2006. Půjde samozřejmě o akční hororové RPG, ve kterém budeme vyšetřovat záhadné události, které se odehrávají na tajemném ostrově Dark Waters. Mr. Pierce, have you ever questioned your own sanity? Maybe you should. Tato hra vyjde ještě v roce 2017, a to na PCčka, PS4 a Xbox One. Doslova poprask vyvolala otevřená registrace do bety hry For Honor, o které jsem vám říkal v minulém týdenním souhrnu. Nyní už víme, že brány do této akční bety se otevřou už za pár dnů, a to konkrétně 26. ledna. Budeme si moci vybrat mezi 9 hrdiny z 12, kteří budou zpřístupněni až v plné verzi. Na výběr bude také asi 5 různých herních módů a několik map na otestování. Vývojáři také uvolnili několik videí, ve kterých se můžeme seznámit s hrdiny detailněji, ale to si ukážeme až příště. Vy ještě máte šanci se do bety zaregistrovat, a proto kdo má zájem, může využít odkazu pod videem. Tato hra bude dostupná na PCčka, PS4 a Xbox One. Další titul, na který nejeden hráč napětě čeká, je Halo Wars 2. Pro všechny mám skvělou zprávu, a to je, že tato hra už je hotová, dodělaná a míří na pulty obchodů. Abyste si mohli zkrátit před nákupem čekání, byl otevřen přístup do bety pro všechny. A tak kdo chce, může si tuto hru zahrát teď zdarma, a to až do začátku příštího týdne. Dostupná totiž bude až v únoru, a to pro PCčka a Xbox One. Také vás baví skvělý seriál Vikingové? Tak vás určitě potěší hra Vikings Wolves of Midgard, která je typickou klikací RPG hrou ve stylu Diabla. Tato zajímavá hra je kompletně inspirovaná vikingskou mytologií, a tak se můžeme těšit na boj nejen s běžnými monstry, ale postavíte se i bájným stvořením. Nejčerstvější video sice ukazuje jen záběry z boje, ale můžeme se těšit i na stavění vlastní vesničky a její zvelebování. Velice zajímavý je i fakt, že tato hra pochází od slovenských tvůrců, a těšit se na ní můžeme už 28. března 2017, kdy tato hra vyjde na PCčka, PS4 a Xbox One.
Na serveru Doupě.cz si dali tu práci a sezobali z internetu ty nejzajímavější a nejhezčí obrázky ze hry Mass Effect Andromeda, která aspiruje na nejočekávanější hru tohoto roku. Takže se tam podívejte, ať si ukrátíme čekání, než si tuto hru budeme moci zahrát. Termín vydání byl totiž určen na 21. březen tohoto roku a hra vyjde na PC, PS4 a Xbox One. Poslední informací je prohlášení společnosti EA, která oznámila, že se tento rok opět, jako i ty minulé, nebude účastnit letošní E3. Stejně jako posledně, uspořádá totiž vlastní konferenci EA Play, která se bude konat od 10. do 12. června v Hollywoodu. To je za tento týden všechno z herních zajímavostí. Já se s vámi pro tentokrát loučím a vy nezapomeňte dát like a odběr, ať vám neuteče ani sekunda z herní zábavy.